napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší Fine Rock Music projekt finerockmusic.cz. Klikni a vyber si svoji porci roku. Ahoj, tady Kůsovka. Mými dnešními hosty budou skupiny In Action, Ouras a Čechomor. No a za ty první, co jsem tu teď jmenoval, tedy za In Action, tu vítám zpěvačku Ilču Vintrovou a basovýho kytaristu Václava Hořáka. Přátelé, vítejte v pořadu Rock Music. Ahoj. Ahoj. Tak pojďme si na úvod říct, kdy a kde a za jakých okolností vznikla tady ta vaše šmrcovní kapela s názvem In Action. Tak, vznikalo to tak, že vlastně Vašek chodí na konzervatoř s mým bráchou Martinem Vintrem a kamarádili spolu od začátku a říkali si, no tak založíme kapelu, ale nemáme zpěvačku, tak Martin říká, brácha, no tak segra zpívá, tak třeba by do toho šla, tak jsem do toho šla teda. Jo, a ten vznik se datuje k jakému roku? Přímo k roku 2012 jsme se domluvali, že bychom mohli začít něco dělat, ale zkoušku jsme měli první až v listopadu 2013. Dobře, a jste pražská kapela. Ano. Jo, dá se tak říct. Pojďme za vaší muzikou a já bych tady našim posluchačům nabídnul píseň s názvem I Said Bye. To je taková, si myslím, hodně zdařilá, tak pustíme ji? Ano. Tak jo, jdeme na to. Skupina In Action dneska poprvé. I wanna be only mine.
To byla píseň I Said Bye z debutového alba skupiny In Action. Se mnou tady ve studiu právě teď sedí Ilča a Vašek Hořák, členové téhletý kapely. Já jsem tady tyko naznačil, že máte vydan debutový album, tak pojďme našim posluchačům říct, jak se jmenuje, kolik je na něm písniček a kde se to točilo, protože má velmi dobrý zvuk. Tak, na albu je 11 písniček, jmenuje se Light from the Dark, jako jedna z těch písní, a točilo se to v Sound Art Studiu v Hradci Královým. Mm-hmm. A proč jste zvolili anglický texty? Čeština jako co? Nejde nebo co? Ne, nejde, zpívám i česky, teda s touhle kapelou jsme ještě českou tvorbu neudělali, ale plánujeme. Nicméně odmala zpívám a mám spíš blíž k těm zahraničním autorům a na tu angličtinu jsem tak nějak víc zvyklá. Uh-huh. Kdo u vás dělá převážně muziku a kdo píše texty? Já píšu texty, Vašek dělá muziku. Uh-huh. Takže angličtinu studuješ? Studovala jsem angličtinu. Uhum. Točili jste to album jako vy, jenom jako kapela, nebo jste měli nějaké hosty? Měli jsme hosty, ono se to vlastně během toho natáčení jsme měli dost problémy s těma stálejma členama, takže ono vlastně i na tom debutovém albu jsme nafocený jenom my dva s Ilčou. Ano. A... Všim jsem se, hezká fotka. Díky. A právě měli jsme tam výpomoce na to CDčko a to byl kytarista od Argemy, protože ten Daniel Škrášek vlastně hrál s kapelou Argema, takže neměl daleko k tomu, aby nám domluvil vlastně ty záskoky, jako byly bicí a kytaru. Mm. A on vám dělal i produkci, Škrášek? Nebo jste si to ladili sami? Produkci nám dělal nám mastering, všechno možný a... I poradil ve studiu třeba. Upravil aranže. No, upravil taky. Aranže, jasně. Kdo ještě hraje kromě vás dvou v In Action v současné sestavě? Pojďte představit vaše kamarády, spoluhráče. Tak, bubeník, teprve 17-letý, Pepa Reiter. Krásný. A Lukáš Flashines, kytarista. Takže hrajete ve čtyřech. Ano. Jasně. Je pro vás finále soutěže G-Bop úspěchem? Je pro nás úspěchem tím, že jsme na základě té soutěže potkali vlastně toho Dana a Beatu Todorovou, který nám vlastně pomohli natočit to naše album. Dobře. Jdeme za titulní písní alba, která se jmenuje úplně stejně jako album, tedy Light from the Dark. A já přeju našim posluchačům hezký poslech, protože tahle píseň je zase úplně jinak postavená, jinak aranžovaná, než ta první, kterou jsme si tu pustili. Mám pravdu? Ano. Jo. Tak jo, jdeme poslouchat. In transitances to a rebel accessible uniform sky didn't wanna give me slack. Nature has been high ambitions. How can you make a decision? Got a road to walk in me. You look away when your eyes collide. So tell me why on the firm sky did you wanna give me slack? So many things I never said. So many days to break them. But it was mad. Till we met. Sometimes you smile at me, but I don't know what you mean. It's a big question mark, but you can't make light from dark. Now I can live when you come to me. Now I can breathe when you give it to me. Give me a feeling. Light from dark. Sometimes you are leaving me cold. Sometimes you leave me too alone. I don't know what do you feel.
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla titulní píseň debutového alba skupiny In Action. Ta píseň se jmenuje úplně stejně jako album, tedy Light from the Dark. Se mnou ve studiu tu ještě stále sedí půvabná zpěvačka Ilona Vintrová a s ní kytarista Václav Hořák, basový kytarista, ne kytarista. No, ano, správně. Jo. Jak jste na tom s videoklipama? Videoklip chystáme, rádi bychom to udělali na písničku Prayer for Love, nikoli na tu debutovou písničku Light from the Dark, protože ten Prayer for Love, ta písnička je vlastně nejnovější na tom albu a dá se říct taková pro nás nejvíc taková srdcová. Mm-hmm. Dobře, jak se vám daří koncertně? Jste přeci jenom na scéně už 5 let, 5. rokem letos, tak odehrály se nějaký takový jakože koncerty, ze kterých jste byli hodně spokojený? Náš největší koncert dosavadní byl na Otvíráku, kde jsme hráli v roce 2015, a jinak ty festivaly jsou spíše regionální, čili já pocházím z Mladé Boleslavy, takže v tom okolí Mladé Boleslavy. Máš kamarády nějaký známý? Známý a tam vlastně převážně se ty festivaly pořádají, kde vystupujeme. Ale dá se říct, pořádně jsme začali až letos, protože jsme neměli ty stálí členy a pořád se to rozpadalo, dávalo se to znovu dohromady, zkoušeli jsme pořád s novýma problémy lidma. No. Personální, jasně. Ano. A teď už jsou ucelený. Pozvete nás na nějaký nejbližší váš koncert, aby jsme se mohli přijít podívat, jak vám to šlape živě. Protože vy jste odkazem, nebo řekl bych jasným odkazem, prostě rock popu 80. let, převážně americký scény, teda ne britský. Jestli to tak dobře slyším, tak kdy kde? Zatím náš plánovaný festiák se chystá v Týnci nad Sázavou, festival Rock Park 2018. A ten bude kdy přesně? Ten bude 4. srpna. Srpna, jasně, ano, v létě. A je tam něco dalšího, Ilčo, třeba? Máš tam něco nahledanýho? Zatím ne. Zatím ne, jo, dobře. Jaký jsou celkový plány kapely In Action? Chtěli byste se třeba touhletou cestou i živit? Když budu mluvit za sebe, tak já určitě teda ano. Jo, to je mi jasný. A ty, Vašku? No, já bych taky rád. A je to vlastně náš sen takovej, prostě dostat se na takový ty velký festivaly, jako je Rock for People, Colors of Ostrava, a to je zatím ten náš takovej dosavadní sen, kam se dostat. Mm-hmm. Elčo, ty chodíš někam na zpěv, na kondice, nebo je to den od Boha, ten tvůj talent? Já jsem studovala konzervatoř pražskou. Mm-hmm. Studovala jsem u Lídy Nopový s populární zpěv. Aha, tak tady odtud vítr vane. Jasně. Tak jo, pojďme si ještě říct, kde vás najdeme na netu, protože to je docela důležitý, aby jsme se mohli podívat, co se okolo vás bude aktuálně dít dál. Na netu nás můžete sledovat na našich webových stránkách kapelainaction.cz a taky na Facebooku klasicky In Action anebo na Instagramu sledovat fotky kapela In Action. Ještě musíme tady říct našim posluchačům, že In Action se píše Inacti On. Tak. A dohromady. Ano, a dohromady. Ti, co z vás neví, tak takhle to najdete všude ve vyhledávačích. Když si zadáte kapela Inacti On, tak jste tady na té partičce. Já vám moc krát děkuju za vaši návštěvu dnešním dílu pořadu Rock Music a držím vám palce, ať se vám daří podle vašich představ. To je, myslím, pro vás to nejdůležitější a těším se na vás zas, až bude videoklip a tak dále na další setkání. Mějte se moc hezky, ahoj. Vy taky, díky. Ahoj, ahoj. Tak, my si dáme od In Action ještě písničku, tak doufám, že ten název nezvojím, protože je dlouhý a já nejsem moc dobrý angličtinář. We must have the greatest love. Je to tak správně? Správně by bylo greatest, ale greatest, skoro dobře. Jo, tak vidíš to. Tak a potom tu přivítám hardrockovou partičku Ouras, ale teď už slíbení In Action.